Teď jsem ve studiu se Zbyňkem Baladránem, což je český výtvarný umělec, ale také filmař. A já se musím přiznat, že mám velmi ráda, jak vrstevnaté jsou jeho audiovizuální eseje, které jsme už několikrát uváděli v rámci sekce Fascinace Experimental.cz. Zbyňku, my budeme mluvit o tvém filmu Signatury některých věcí. Já se nejdřív chci zeptat na to, co ty vysvětluješ v tomto filmu, nebo vlastně co se snažíš sdělit i skrze komentář, který je vlastně má i takový až takovou filozofickou rovinu zamyšlení nad uměním a i způsoby jeho prezentace. A já jsem měla dojem, že vlastně to umění, anebo ta díla vnímáš, že mají určitý jakoby znakový potenciál, anebo komunikují znakově. A naproti tomu ty instituce, jako třeba galerie, ale myslím, že tam můžeme asi zahrnout i festival, nebo ty instituce, které prezentují to umění, tak to jsou vlastně určité architektury vztahů, které jsou do nějaké míry transparentní. Takže se mi zdálo, že vlastně říkáme umění, znakové instituce, transparentní. Je to takto, nebo ještě vlastně jakoby nějak trošku jinak si to myslím? Ahoj Andreo, díky za pozvání. Já myslím, že máš pravdu, že to střetí a ta odpověď by mohla být komplexní nebo komplexnější, ale máš pravdu a zároveň tam i něco v té otázce chybí. Já myslím, že i umění může být transparentní. V nějakém smyslu je třeba, se dá vnímat třeba esteticky nebo poeticky, výhradně. Jo? Pro spoustu lidí třeba takovým způsobem funguje. A ty instituce se možná taky takovým způsobem tvářejí, možná, že se shodem na tom, že je to rozvrstvení mocenských vztahů a podobně, ale zároveň oni sami nechtěně ukazují ten systém, ukazují něco, co ukazuje umění, něco, co nečekáme, něco, co prostě něco, co se odehrá potom v interpretaci a nějakým procesu toho, jak my chápeme umění. A u těch institucí je to podobné, že třeba, nevím, když vezmu třeba neziskový organizace, tak to je taky nějaký typ znaku, prostě, dejme tomu liberálního věku, kterým žijeme, a něco vyjadřují. Jo? Vyjadřují ještě něco, co není zjevný hned na poprvé. Stejně tak, jako v uměleckých dílech. Mm-hmm. Ano, ano. Čili vlastně jak tím uměním, tak ale i těmi institucemi se třeba dělá zjevným něco, co by nám jinak zůstalo vlastně skryto. Jo. Uvnitř vlastně té struktury. Tam je vlastně, jako zrovna konkrétně v tom filmu, já spíš řeším to, že jakým způsobem se do umění propisuje trh. Jo? Že to je vlastně nezjevný, protože máme instituce, jsou veřejné instituce, různý typy institucí, ale někde v pozadí je vždycky trh, který má nějakým způsobem určuje hodnotu třeba a propisuje se i do těch prezentací. Toto je právě strašně, strašně zajímavé, že ty tam i ve vztahu k těm institucím mluvíš právě o tom, že oni zároveň reprezentují nějakou distribuci moci nebo nějaké mocenské mechanismy. A to je patrně právě navázáno i na ty tržní mechanismy. To určitě, určitě jo. Chci se zeptat na tu obrazovou stránku, protože ty typicky pracuješ s obrazem tak, že on není ilustrativní vůči tomu, co se mluví. Je to vlastně hodně svébytná koláž, ale zároveň nám vlastně dodává nějaké další impulzy, nějaké další rozšíření toho, nad čím přemýšlíme na základě toho komentáře. Můžeš tady říct, jak jsi uvažoval nad tou skladbou těch obrazů? Mm-hmm. Určitě s tím pracuju intuitivně. To vždycky musím říct, protože si většina lidí myslí, že moc intuitivní člověk nejsem. Ale já do jisté míry pracuju i intuitivně. Ale v základu toho je přemýšlení nad tím, a proto jsou ty signatury, které se objevují i v tom českém názvu, což je prostě koncept, který, dejme tomu, vymyslel nebo popsal Paracelsus, Jakob Beme, což jsou mystické koncepty toho, jak my vnímáme, můžeme vnímat svět, jako že má nějaký skrytý znaky v sobě. A já nevím, třeba Paracelsus píše o tom, že každá věc může k sobě přiřadit nějaký další znak, třeba hvězdu, nerost nebo rostlinu. A na základě toho strašně jednoduše potom rozečteme vlastně charakter toho objektu nebo té věci, toho obrazu, který chceme poznat. A takhle jsem se k tomu jako pokusil jako přistoupit těm věcem. Že tam jsou obrazy, které vypadají, jako když s tím primárně nesouvisejí, ale
snažil jsem se najít právě tu skrytou, ten skrytý znak, který se za nima skrývá, tak, aby se pro, dejme tomu, vnímavějšího diváka trošku odkryl a pomohl třeba k nějakému dalšímu nebo vrstevnačnějšímu čtení. Ano. Musím říct, že to opravdu i v těch jakoby přímejších stazích, v těch juxtapozicích to opravdu funguje, že ta divačka je úplně jako ponořená do toku jak těch obrazů, tak těch slov. Ten film si natáčel na iPhone. A vlastně ty taky někdy mluvíš o tom, že v podstatě i ta technologie, nebo to médium, nebo ty nástroje, které používáme, taky vlastně mají určitý ten jakoby znakový potenciál. A oni vlastně vytváří nějaké třeba typy praxe. A teď mě zajímá, že když teda se objeví nějaký takovýto nový nástroj, může se díky němu zrodit něco nového? Jsi narazil na to, že já v tom filmu mluvím o zrození nového a o nemožnosti zrození nového, což je starý gramsciovský politický koncept. A já jsem se snažil, že většinou ve svých filmech mluvím o, nebo ten film se stává taky svým vlastním jakoby case study, nebo nějakým příkladem toho praxe myšlení, kterou chci ukázat, tak se snažím zvnějškově nějak vtělit prostě do toho filmu. V tomto případě, jak jsi zmínila, je natočen na iPhone, ale je použitá speciální aplikace, která se tváří, jako kdyby to byl 8mm film. Takže divák vlastně celou dobu, ten film má 15 minut, sleduje film, který vypadá, jako když je natočený na 8 nebo na 16, tudíž, že tam je nějaký, že ty intence autorovi jsou možná nějaký melancholický, retro, já nevím, jaký, možná, že i fancy a podobně. A na konci v tom filmu vlastně se vracím k té myšlence zrození nového, protože tohle je nová aplikace, to je nový způsob, jak praxe filmový, můžu natáčet na mobil, který mám zrovna s sebou v kapse, ale zároveň ukazuje se tím něco nového. To, co ten vlastně ta aplikace ukazuje, je jenom starý typ signatury, starý typ obrazu, který známe a který je spojený s 20. stoletím a vývojem filmové techniky. To je právě úplně fantastický závěr jak toho filmu, tak našeho rozhovoru. Já ti děkuji za náš rozhovor a rozhodně se těším na tvůj nový film. Děkuji za pozvání. Měj se hezky.